Ukáž. Ukáž. Ukáž, jak umíš foukat. Je, ukáž. Ukáž, jak umíš foukat. Děda říkal, že už to umíš. Umí. Ukáž. Kde? Jo, vidíš to? Dělej fufu. Toníku, hele. Dělej, foukej. Tak to zavře zase. Na, Toníku. Foukej ještě, foukej. Na, foukej. Ukáž, ještě. Je, ještě. Ještě, jdi. No už umí, no. Ty dáček vystrandaš. Tak papa.